Country, s který jsem žil celý mládí. To mě inspiroval dělat skladbu, který jsem složil před pár roku. A ta skladba má vyskytnout atmosféra, kdyby si seděl na vlak přes celý jihu Spojených států, od Virginie až do Kalifornie. A všichni ty různý styly by se slyšel na cestě, ale pořád ten neustálý pohyb toho vlaku. So this combination of black and white inspired me to write a piece a couple of years ago, which it's a train going from the east, from Virginia, let's say, to California. Mystery train.